Čau tradeře, vítej na kanále A Trader, kde analyzujeme trh a snažíme se dosáhnout co nejlepšího zhodnocení našich investic. Než začneme, chtěl bych tě upozornit na to, že veškeré informace ve videu, které budou řečeny, jsou čistě jen můj názor a v žádném případě se nejedná o žádné finanční doporučení. Takže v dnešním videu se podíváme na to, jak se vyvíjí Bitcoin od včerejška, kdy jsme vlastně měli to FOMC zasedání. Podíváme se, jak to vlastně dopadlo, jaký to má dopad na graf a co můžeme očekávat a také se podíváme na moji pozici, kterou mám aktuálně otevřenou, řekneme si detailněji targety a také jak budu postupovat v průběhu času a případně kdy budu otevírat další pozice a tak podobně. Takže nejdřív začneme tím grafem, takže když se podíváme vlastně, tak aktuálně je Bitcoin na úrovni 20 100 dolarů, od včerejška, kdy padlo to rozhodnutí, což bylo v těch 7 hodin večer, tak, jak jsem říkal, tady máme obrovskou volatilitu, kdy to fakt lítalo nahoru-dolu. Pak i to volium tady je docela brutální, takže to bylo docela nebezpečné za mě včera. Já jsem říkal, že moje takový zbožný přání je, abychom tady vystřelili nahoru a jakmile bychom byli někde tady v těch úrovních 20 700-800 dolarů, takže v tom případě, pokud se vrátíme zpátky, že budu shortovat, to se nakonec stalo, což jsem docela byl i překvapený, protože jsem to úplně neočekával. Sice jsme teda nevybrali likviditu nad tímhle high a zároveň jsme se ani nedostali nad tady to Monday range high, takže to nebylo úplně ukázkové. Každopádně tím, že ty data vyšly tak, jak se plánovalo, zvedlo se to na ty 4%, tak si myslím, že to byl dosta, dostačující podnět na to, aby ta cena šla trošku dolů. Takže já jsem okamžitě po tom, co jsme tady udělali ten knot a vrátili jsme se zpátky, tak já jsem šel otevírat short pozici. Abych se přiznal, tak já jsem ji teda chtěl otevřít s polovičním kapitálem, co obvykle, takže vlastně 0,5%, jenom 5 desetin procenta, ne jedno procento, jako vždycky, ale dělal jsem to nějak v autě a povedlo se mi to otevřít v podstatě se stejným množstvím jako, to, jako klasicky, jako by to 1%. Takže vlastně to byla normální pozice, ale chtěl jsem to otevřít poloviční, protože za mě to nebylo úplně až tak jistý. Ale každopádně teda, takže ta pozice je jako klasická pozice, 1%. A teď se podíváme na to, jak vlastně ta pozice vypadá. Takže já jsem vstupoval na úrovni 20 599 dolarů, tam mám přesně stopku, tak jsem si říkal, že si dám až tady nad 100 high, tady nad 100 sice asi stačí ta stopka tady nad tím high na té úrovni 20 dolarů, nebo 850, ale já jsem, těl, já jsem ten stoplost chtěl mít trošku bezpečněji, takže jsem si to dal, mám pocit sem, a když si to tam vytáhnem, tak to je úroveň 20 900 dolarů, tak když se podíváme, tak je to 1,6% od ceny. Takže já jsem v tu dobu, když jsem otevíral tu pozici, tak já jsem tam dával snad, já jsem tam chtěl dát páku 70, ale to, jak jsem to zakládal při, při ale jak jsem to zakládal při jízdě v autě, tak jsem to tam prostě něco švihnul, takže jsem tam dal, myslím, 68 páku, něco takového. A s targetem teda, s targetem samozřejmě tady na tom range low, což, což je ta úroveň 20 000 dolarů, s tím, že určitě tady nebudu uprodávat celou tu pozici, tady jak můžeme vidět, tak to riskrát rešil nic moc, téměř dvě, ale i tak to je za mě docela v pohodě, protože vlastně, protože tady nemám v plánu uprodávat celou tu pozici, ale jenom těch 50% a dalších 50% si chci právě nechat, pokud bychom padali až sem protože, jak už jsem říkal v minulých videích, tak tady máme tady tu obrovskou pumpu, kde očekávám, že nebudeme mít nějak moc velký odpor, protože tady po cestě by nemuseli být žádné úrovně, nebo žádný support by tam nemusel mít, protože jsme to tady propálili docela rychle. Takže pokud tady, pokud tady půjdeme dolů, tak by to mohlo být stejně rychle ten pohyb dolů, jako tady byl ten pohyb nahoru. Z toho důvodu já mám připravený target další až tady na té úrovni, a když se podíváme, jak tady u tohoto risk reward ratio vypadá, tak tady je 4,4. Takže svým způsobem, když to tak průměru a tady uprodám 50% a tady dole taky 50%, tak to vychází na risk ratio nějaké 3,2 nebo tak nějak. Takže za mě je docela v pohodě setup. Když se teda podíváme, jak vlastně ta cena reagovala, tak tady vlastně můžeme vidět, že potom, co se to zveřejnilo, tak tady byla ta obrovská volatilita, jak už jsem říkal, pak jsme se tady docela agresivně propadli, tady jsme úplně ukázkově, tady jsme úplně ukázkově se dotkli toho vývapu, co tady vlastně máme už nějakou dobu znázorněný a dodržujeme ho tady už docela dlouho a funguje tu krásně jako support, takže potom, co jsme se od toho vývapu odrazili, tak tady, nebo co jsme se dotkli toho vývapu, tak tady byla docela dobrá reakce, když jsme se odrazili nahoru. Sice tady nebylo téměř žádné volium, v podstatě takový nulový, ale ta reakce se mi i tak líbila. Tím pohybem nahoru jsme tady nabrali nějakou sílu a aktuálně teda pokračujeme v tom propadu. Zase se držíme tady u toho vývapu. Teďka už si nemyslím, že tady bude nějaká reakce, kdy, te, kdy se odrazíme nahoru, ale už si myslím, že to propálíme dolů, minimálně pro to vybrání té likvidity tady pod tím low a tady pod tím low takže na tu úroveň 19 950 dolarů bychom se mohli propadnout. Tam teda budou prodávat těch 50% pozice, nebo ne úplně tady pod tím, ale tady na té úrovni, takže lehce pod 20 000 dolary, což už bude za chviličku, doufám teda. A pak samozřejmě uvidíme, jak ta cena bude pokračovat. Já se ještě podívám, jak to vlastně vypadá, když tady dám, když na tu range nahodím ten VPVR indikátor, že já už jsem to ukázal minule, a teď by to mohlo vypadat zajímavě. Takže když se mrkneme, jak to tady vypadá, tak tady můžeme vidět na tom value area high, že jsme se tu krásně odrazili. Vlastně jsme se dotkli tím knotem téhle úrovně, odrazili jsme se od ní jako od rezistence a pokračovali směrem dolů. Takže tady nám krásně tahle úroveň zafungovala jako rezistence. Tady zase, když se podíváme dolů, tak tady to value area low jsme vlastně propálili. Teďka jsme se nějakým způsobem tady odrazili jako od rezistence, od toho potvrdili jsme to rezistenci a teďka pokračujeme dolů, takže tady ta úroveň taky docela dobře funguje, jak můžeme vidět, tak tady jsme to taky podrželi jako support zase, tady jsme se taky odrazili a tady už na ten třetí pokus jsme to propálili dolů a teď jsme to krásně potvrdili jako rezistenci, takže za mě tady ten VPVR indikátor docela fungoval a dalo se i podle něj tradovat nebo dalo se ho použít jako jeden z dalších indikátorů nebo pomocníků na ten trading v tomhle případě. A to bychom k tomu grafu měli všechno. Ještě si teda schrneme, co od toho očekávám nebo jakým způsobem to hodlám obchodovat v případě, že se to bude pohybovat podle plánu. Takže plán je následující. Počítám, že tady půjdeme dolů, vybereme tu likviditu pod těmito lows. Jakmile se vrátíme do range, tak jsem zvědavý, jak se to bude vyvíjet ta cena, nebo jestli vůbec se do té range vrátíme. Já osobně bych teda radši, kdybychom se nevrátili, potvrdili ji v rezistenci a pokračovali dolů až na tu úroveň 19 150 dolarů pod těmito lows. To je za mě takový hlavní target, který budu očekávat, nebo na který budu čekat a doufat, že se k němu dostaneme. Ale jinak Tohle je taková první úroveň, kde by se to mohlo otočit zase nahoru, takže uvidíme, jak to bude reagovat tady. Možná bych mohl potom, co tady vyletíme z té range a vrátíme se zpátky a budeme i nad tím vývapem, tak pokud bychom tady už začali uzavírat nad tím vývapem, tak bych si otevřel nějaký hedge long, nebo jak to nazvat, prostě abych si pojistil ten short, kdyby náhodou jsme tady letěli nahoru a musel jsem ten short uzavřít, ten zbytek, tak si tady otevřu asi long pozici tady v těchto úrovních. S tím, že teda stopku bych měl tady pod tím low a target asi na vršku range. Takže, ale to samozřejmě uvidím podle toho, jak to bude reagovat. Pokud by tady byla nějaká agresivní reakce a rychle bychom se vrátili, tak asi jo. Ale pokud to tady bude nějaký plácání nejednoznačný, tak se do toho určitě pouštět nebudu. Ale jinak ten prioritní target je těch 19 150 dolarů to bychom z grafu dneska měli už všecko. Teď se mrkneme jenom na tu short pozici, kterou mám otevřenou, takže jak můžeme vidět, tak jsem ji otevíral přesně na úrovni 20 599 dolarů, s tím, že teda páku jsem dával krát 68, což jsem vlastně říkal na začátku, jsem se docela trefil. Aktuálně teda plus 163%, Zatím jsem ještě nic neuzavřel, takže uvidíme, jak ta cena se bude vyvíjet, ale do toho targetu už chybí kousek, tak doufám, že se tam dostaneme, abych uzavřel aspoň polovinu té pozice, dejme tomu v těch s tím profitem 200% nebo kolik to vyjde. A aktuálně teda držím stop loss na té úrovni 20 950 dolarů, což je nad tím high, co jsem ukazoval, ale asi už to posunu na vstupní cenu po videu, aby to bylo v klidu už takový free ride. A teď ještě na závěr se mrkneme vlastně na ty výsledky toho FOMC zasedání. Tak tady na té stránce investing.com, tak tady to je krásně vidět, že teda původně, nebo před tím zasedáním to bylo 3,25%. Očekávalo se, že se to zvedne na 4% a aktuálně teda se to zvedlo na ty 4%. Tady je to krásně vidět na tom grafu, jak to tady jde docela zajímavě nahoru. Takže ty výsledky byly přesně podle toho očekávání. Ještě teda, když se mrkneme tady na tu stránku, na to cryptocraft.com, tak tady jsme měli, nebo to jsem ukazoval včera, že teda to zasedání bude v 7 večer, což je ve dvě hodiny toho jejich času. A tady, když si klikneme na to Federal Reserve, na to v té závorce, tak tady nám vyskočí ta jejich stránka oficiální, kde si můžeme najít ten včerejší meeting, tady když si to rozklikneme, to PDFko, tak vlastně tady je nějaký informace z toho, co si každý může přečíst. Za mě tady to hlavní je vlastně tady to, kdy se tady vlastně píše, že aby ten výbor podpořil ty cíle, které tady mají, tak se to rozhodli zvýšit až na ty 4%. A je to vlastně kvůli tomu, aby ten výbor docílil toho, té maximální inflace 2% za ten rok v tom dlouhodobém horizontu. A to už dnešní informace jsou vlastně všechno já zase hodím linky do popisku videa. Já se omlouvám, včera jsem to tam hodil později, protože já blbec jsem na to zapomněl. Takže jsem pak musel volat přítelkyni, aby to sem hodila místo mě do toho popisku k tomu minulému videu. Takže jsem to tam dal trošku později, takže to se omlouvám. Teďka už se to nestane, protože si na to dám pozor. Ale jinak někdo se tam ptal vlastně, jestli se to dá sledovat nějak online, nebo jak to říct, tak tady vlastně na té její hlavní stránce, když si to necháme rozkliknutý, tak když někdo půjde na tu stránku, tak pokud ty příští FOMC data chcete vidět online nebo co nejdříve, tak vlastně tady byste měli mít připravenou tu jejich stránku a jakmile to oni vyhodějí, tak tady si kliknete to PDF a někde v tom si to najdete. Kdyby náhodou někdo neuměl anglicky, tak normálně to takhle přetáhnete, skopírujete, hodíte do Google překladače, případně teda vás vlastně zajímají ty čísla, takže předpokládám, že 4% v angličtině, že každý pozná, takže pokud třeba někdo příště to bude chtít vědět, tak určitě si myslím, že si s tím poradí každý. A pokud tě zajímají takovéhle informace, a i moje analýzy a chceš vidět i další, Ujisti se, že si dal odběr tomuto kanálu a aby ti nic neuniklo, klikni na zvoneček. Také budu moc rád, když mi do komentářů napíšeš, pokud s mojí analýzou třeba nesouhlasíš, případně jestli máš nějaký jiný pohled na ten aktuální vývoj ceny, případně jestli máš nějaké další stránky, které se vyplatí sledovat nebo co usnadňují ten trading. A dále bych tě rád pozval taky na Twitter, kde zveřejňuje své obchody, když není čas na video, ale hlavně tam dávám různé novinky z toho světa kryptoměn. A to už je za mě pro dnešek všecko, pokud se ti video líbilo a chceš podpořit tento kanál, budu moc rád, když tady zanecháš like, komentář, anebo budeš sdílet, aby se dostalo k těm, koho by tento obsah mohl zajímat. A pokud tě zajímá více ze světa kryptoměn, tak dej hlavně odběr a aby ti nic neuniklo, klikni na zvoneček. Já se pro dnešek loučím a červeným svíčkám Star!